Milí diváci, vítáme vás v tomto vánočním čase u krásně vyzdobené vánoční tramvaje na Václavské náměstí, která nám připomíná to, že už bývá jenom pár let do doby, než se svezeme po Václaváku normální linkou. No, ale do té doby můžeme tak maximálně oslavit poslední letošní expres, tak se dívejte. ROPID vyhlásil výsledky výběrových řízení druhé vlny příměstských a regionálních linek. Mezi obvyklou Arrivou nebo IKOMem zaujme hlavně úspěch Martina Uhera. Ten v minulé vlně prohrál svou historicky tradiční oblast Míšecka ve prospěch IKOMu. Ale tentokrát se přilepšil na Štěchovicku, což pro něj zjednodušeně znamená záchranu života a vcelku zářnou budoucnost. Dále zaujme oblast Brandýska, se kterou se rozloučí ČSAD Střední Čechy a pravděpodobně tak dojde k poklesu výkonu této společnosti jen na budoucí trolejbusovou linku z Prahy. Ostatní regionální spoje v tomto regionu přebere OAD Kolín z koncernu Z Group, který zase opustí oblast Poděbradska ve prospěch Arrivy. Podrobnější výsledky jsou k nalezení třeba na webu Středočeského kraje. Výpadku spojů kvůli nedostatku řidičů se asi jen tak nezbavíme. Tentokrát se ale v posledních týdnech výjimečně netýkají Arrivy ani ČSAD Střední Čechy, nýbrž malého subdodavatele Jaroslava Štěpánka. Ten zajišťuje provoz zejména linky 110 a už dlouho se o něm mluví v souvislosti s neslušným chováním řidičů nebo zoufalém technickém stavu vozidel. V posledních týdnech k tomu přibyly výpadky spojů, zejména ve špičce, a to obvykle bez předchozího oznámení, takže informace o výpadcích často nejsou ani k dohledání na webu PIT a ve vyhledávačích spojení. Firma bohužel situaci nezvládá zlepšit a tak je pravděpodobné, že během ledna bude alespoň část linky přepuštěna jiným společnostem. Pokud se tak chcete projet slavnými vozy, jako třeba plynový Tedom 1535, doporučujeme s návštěvou neotálet. Jsme už s červenými pruhy otravní? Tak ještě chvíli budeme. Společnost Stenbus totiž zařadila další kousek moderního autobusu SOR NS. Ten se v posledních 3 letech vyznačoval tím, že se jeho designéři vymohli výjimku ve vodorovném trikolorovém nátěru. A i při zachování barev pruhy přizpůsobili futuristickým křivkám na vozidle, díky čemuž tento typ působil na pohled nadmíru povedeně. Letošní poslední kousek ale podle pokynu ROPIDu nese nátěr nový, svislý, červenošedý, přičemž křivky vozidla respektuje aspoň trochu snad jen část černá, která tam ani podle manuálu být nemá. No, povedenost porovnejte sami. Obyvatelé Nymburka sepsali petici, ve které vyjadřují zájem, dá se říci po vzoru Neratovic nebo Příbramy, o vybudování železniční zastávky u sídliště. Autoři petice tvrdí, že nymburské hlavní nádraží je daleko od sídlišť Jankovice a Drahelice. Nejspíše to ale pro správu železnic, která již má hotovou studii proveditelnosti, pozdě. V úterý opět neznámý neinteligentní jedinec, asi modrá guma, nastražil na trati u hrobu na koleje kamení. Jde tak již o 3. útok na vlak od zahájení provozu nových dopravců na této trati, kdy Railway Capital a GV Train vystřídali české dráhy. Český autobusový dopravce Umbrella, kterého můžeme znát jako současného a končícího provozovatele Jablonecko-Nadnické MHD, vyhrál výběrové řízení na provoz v zahraničí, konkrétně v Sasku v okrese Gorlitz v okolí měst Lobau a Neugersdorf. Celkem tam bude jezdit s 22 autobusy. V současnosti v Praze platí prázdninové jízdní řády. Na Silvestra pak očekávejme prodloužený provoz metra až do 2:30 ráno a naopak dřívější přechod z denního provozu povrchové dopravy do nočního. Na nový rok pak až na drobné výjimky platí nedělní jízdní řády. Den poté pak platí prázdninový jízdní řád pro pracovní den a od 3. ledna až do 12. února platí tzv. Poloprázdninové jízdní řády. A tím jsme se dostali na konec našeho předposledního letošního videa. Jediné, co vás ještě v příštích dnech od nás čeká, je dneska večer v 18 hodin silvestrovský streamek na Piki a potom 31. silvestrovský speciál adventního kalendáře, ve kterém se, jak už jsme zvyklí, podíváme na to, co se nám nepovedlo a možná i co se nám povedlo, jestli to tam dá střihač. No, prej ne. Každopádně dál už se na vás těšíme v lednu, kde jako obvykle budou vycházet každý týden úterní videa a každý 2 týdny Express. A doufám, že přežijete Silvestr ve zdraví a další rok ve zdraví a že ho přežije i Praha. Mějte se hezky.